To je první na dráze 3 Tobiáš Smažík, Plaváň České Budějovice, dvojka Tomáš Stehlík, Fakultní klub Brno a na trojce Vojtěch Pátek, Univerzita Brno. Dráhy 1, 2, 6, 7, 8 zůstanou volné. You gotta keep them separated. Pojďme si představit rozpravu číslo 2, dráha 1 Martin Březovský, to je Znojmo, dráha 2 David Rubíšek, klub plavecký sportu Ostrava, 3 Matěj Kovarčík, rovněž klub plavecký sportu Ostrava, dráha 4 Ondřej Ščudla, SVČ Moskovice, dráha 5 Matyáš Jahoda, plavecký klub Novíčín, 6 Lukáš Liška, to je Frenštát, dráha 8 Tomáš Vašíček, pardon, dráha 7 Tomáš Vašíček, klub plavecký sportu Ostrava, dráha 8 bude volná. Vojtěch Pátek, 34-38, vítěz první rozplavby. Rozplavba číslo 3, dráha 1 Adam Riedl, plavecký oddíl Prostějov, dráha 2 Adam Tien Tchán Kujen, plavecký klub Novíčín, dráha 3 Jáchym Ryšávka, SVČ Moskovice, 4 Tomáš Mrkvička, to je Znojmo, 5 Vojtěch Pisařovic, plavecký klub Novíčín, dráha 6 Michal Tausik, Ústecká akademie plaveckých sportů, 7 Vojtěch Plevka, Spartak Uherský Brod, dráha 8 Martin Michal Kviske, klub plavecký sportu Ostrava. Je to rozplavě Ondřej Ščudla z Poskovic 37-60. Dnes si představit rozplavbu číslo 4, dráha 1 Matyáš Smažík, Plaváň České Budějovice, 2 Jan Vyskočil, plavecký klub Novíčín, 3 Krištof Tikal, Spartak Uherský Brod, 4 Michal Jandák, plavecký sportu Ostrava, na 5 se jeho oddílový kolega Samuel Hipšer, na 6 se Lukáš Ríznar, plavecký klub Krokodýl Brno, 7 Radim Vilček, plavecký klub Novíčín, na 8 se Karel Bajger, klub plavecký sportu Ostrava. Této rozplavě vítězně Jáchym Ryšávka. No a nepříjemná zpráva pro Tomáše Mrkvičku, jste je Znojmo, byl diskvalifikován za předčasný stav. V rychlosti si představit 16 postupujících žen na 100 metrů znak do finále a Bára Matošková, Barbora Semanová, Lucie Svěcená, Gabriela Chudárková, Kristýna Horská, Natálie Tužilová, Marika Surová a Nikola Hořenská. V finále B vám přečtu při další rozplavbě. Teď si pojďme představit rozplavbu číslo 5, dráha 1 Jan Pavlačka, klub plavecký sportu Ostrava, dráha 2 Krištof Fischer, Ústecká akademie, 3 Antonín Dezor, Slavia Plzeň, na 4 Milan Šišma, Univerzita Olomouc, a 5 Tibor
Pišťan, Rožumberok, šestka Milan Musila, SK Blansko, sedmička Matyáš Ryšánek, Ústecká akademie a na osmice Jakub Kroutil, Univerzita Brno. V této rozplavě vítězně Michal Janda, 32-39. Představím finalistky, té finalistky na 100 metrů znak ženy. Johana Mlčáková, Simona Marešová, Anděla Millerová, Marie Skopalová, Daniela Jandová, Štěpánka Kořánová, Natálie Lacková a jako 16. Adela Kracíková. Náhradnicemi Michaela Vodničková, Karolina Teplá, Ida Ferrara a Kateřina Plpaverová. 6 vyhlášení výsledku 10 hodin 13 minut. Milan Šišma, vítěz rozplavby číslo 5. Na startovní plošině se chystá rozplavba číslo 6 a ji představím od startování. Ve vodě máme rozplavbu 6 ve složení Prokeš, Červinka, Špaček, Bišok, Janeček, Kern, Řehořek a Fischer. Já vám představím rozplavbu číslo 7, dráha 1 Jiří Chalupník, Pardubice, 9 Tomáš Kokolatý, Slávia Plzeň, 3 Martin Míček, Spartak Přerov, 4 Vojtěch Netek, Plavecký klub Litoměřice, 5 Martin Šimáček, Slávia Plzeň, 6 Jan Vencel, ASK Blansko, 7 Jan Sliva, Zlínský plavecký klub, 8 Vítězslav Raska, Plavecký sportu Ostrava, Vojta Netrh a Tomáš Kofolatý, členové juniorské reprezentace. Na místa. Tak prosím děvčata na 50 metrů prsa k pomocnému startérovi. Představím rozplavbu číslo 8. Dráha 1 Tomáš Filip, Slavia Plzeň, 2 Matěj Konečný, Zlínský plavecký klub, 3 Ondřej Kukrech, klub plaveckých sportů Ostrava, 4 Matěj Zábojník, Kometa Brno, dráha 5 Radek Rupáč, Ústecká akademie, na 6 Šimon Vážin, plavecký klub Nový Čín, člen juniorské reprezentace, na 7 seniorský reprezentant Jakub Lahoda, Slavia Praha a 8 Filip Šlec, plavecký oddíl Prostějov. Pojďme si představit poslední devátou rozplavbu, dráha 1 Šimon Páník, Zlínský plavecký klub, 2 Samuel Pritz, Univerzita Brno, 3 Semen Dunáje, Slovan Karlovy Vary, na 4 Vojtěch Maťátko, Univerzita Olomouc, na dráze číslo 5 český reprezentant Filip Krápavý z Komety Brno, na 6 Martin Ráček, Zlínský plavecký klub, 7 Jan Teplý, Sportku plavecké a Pardubice a na 8 Krištof Brusa, Zlínský plavecký klub. Vojtěch Maťátko vítězem této rozplavby 28-20, Filip Krápavý 28-87, Martin Ráček 29-25.
Pánové, děkujeme, prosím, pojďte z vody, je to poslední splavba na 50 metrů, prsa muži. 16 postupujících se rozdíme zanedlouho, já vám představím první splavbu ze celkových 6 na 50 metrů.